A opět se vám hlásí doktor se dalším dílem ze hry The Final Station. A já tady jdu vyléčit tohle joudu. Možná ještě počkáme. Je opilej? Vypadá jako, že neví, co se děje. Narodil se snad včera, je včerejší? Jak se máš? Ještě tady musím opravovat tohle z toho. Skvělý společník na cestování. O čem se to baví? O čem se to tady baví, hoši? Tyhle mají hlad? A nyní do krytu nebo do metropole? Myslím, že do krytu. Je to blíž. Jdeme do krytu. Wow. Neuvidíme ochránce. Rád bych ho viděl. Funkčního. V provozu. Nemůžou ho spustit bez nějaký centrálního procesoru a napájecího jádra. Myslím si, že to je jenom elektronický mozek. Ale řekni tomu, jak chceš, ale byl to stupidní nápad. Myslím si, že už je pozdě cokoliv měnit. Okay. Hoši, jsme v tunelu nějakým. Oh no. Tenhle má hlad a já nevím, jestli... Všichni mají hlad, já nevím, jestli mu dát... Hele, tak jo, dáme jim jídlo. Tenhle má co? 80 a nějaký náboje. Jo, já už jsem dorazil asi, co? To vydáme taky jídlo, tohle asi spustíme, i když to asi už není potřeba, co? Když už jsme dorazili. Tenhle krvácí, ale ten bude krvácet furt, takže... Ne, počkej, nedorazili, tady máme zprávu, Tim Lanning, už jsme teďka dorazili. Time, jsi tam? Přepnu si moji cestu, Time? Tim tam není. Tim je offline. Tim je offline. Na sakra. Jak jsme na tom s municí vůbec? Počkej, máme 5 lékárníček, já je teda už vím, že je můžu používat, ale pokusíme se je nepoužít. Oh no, tady bude tma. Jaj, to mě nenapadlo, že vlastně oni nehráli vůbec se světlem. Si tady tma. Oh shit, já mám jenom co, 6-8 nábojů. To bude hnusný. Počkej, já si zvednu jas monitoru možná. Či pro jistotu. Oh no. To začíná být. Já mám zaprasený monitor. To je hnus. Jsem nevěděl, že mám takhle zaprasený. Náhle náboj do pistole, jídlo, dobrý. Tak jste. Joshi, rád bych tě varoval. Jsou tu zvěsti o neplánované inspekci příští měsíc. Doufám, že ty problémy s ventilací jsou už vyřešeny. Okej, nějaký hrampádí. Máme záchod. Můžeme si vzít s sebou vlastně záchod i... Kalhoty jsme našli. Kalhoty. Prostě pomrtvole nějaký mouchy tam lítají, berem si jen. Kalhoty. Jako fakt? Oh no, to není dobrý. Já ten záchod hodil do stropu. Ne. OK. To nebylo dobrý. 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 Tam to šlo zvládnout, jo. To je škoda, tohle jsem se možná měl nechat zabít. Henry, moje zdroje mi říkají, že dělají inspekci na naší stanici za 2 týdny. Pokus se jakoby dát kuchyni do pucu, jo, aby to odpovídalo prostě normám, standardům a tak dále. Henry, okay. Chudák Henry. Počkej, tak tady můžeme jít tudy, ale já nevím, co můžeme jít tudy. Tady byl někde poklop, ne? Počkej, nebyl tady, tady byl poklop. Co je tady? Podzemí. Mrtvola? Klíč!
Okej. Okay. A tady jsou dveře ještě. A to zdraví mě krká teda. Zdraví mě krká, pač. No, pardon. Pač teďka budu docela... Teďka budu docela... já bych to rád prošel bez lékárničky, kdyby to šlo teda. Jenže teď se mi to uložilo už. V podstatě, že jo. Halo, a vy jste kdo? Cože? Ne! Nepotřebují do metropole. Ten tady čeká asi. Jen si tady prostě takhle sedí, čeká, kolem jsou hnusáci a... jemu to nevadí. V pořádku, projdeme to nakonec. Ok, ježišmarja, to je bludiště tohle. Výborně, co je tohle z toho? Poslouchej, chápu tě, opravdu tě chápu, ale tady si vydělám dobrý peníze. Nikdy mě neposloucháš. Musím mít, máme za týden inspekci. Wow, takže předtím to bylo co, za měsíc, za dva týdny, teď za týden. OK, postupně se dostáváme do bodu, kde ta inspekce skutečně byla. Tady můžu jít nahoru. Ale chci jít nahoru? Co když chci jít dolů? Já možná chci jít dolů. Nechci jít dolů. Ha, když trefíte do hlavy, tak on instantně vybuchne. Zajímavé, OK. Třeba by byli oba na stejné straně. Schválně, jestli ty pěstičky taky mají vliv na headshot. Ha, počkej, to je pro hledání, ne vzít. Oh, náboj dobrokovnice, nějaký starý knížky, hadry. Co je s těma zelenýma věcma? Mně přijde, že já postrádám nějakou mechaniku v té hře. Že si můžu něco vykraftit, či co? Nebo to teprve přijde? Tyjo, to mi neřeknete, co v komentářích. Oh no. Ježíš, vetřelci. Jsem. To budeme muset zastřelit, protože... ideálně bych chtěl, abyste byli hoši někde daleko. Dobrá, a je tady židle do prčic. Nic se nedá dělat. Jsem si měl možná nechat zabít, sakryš. Skřínka, jasně. Třeba ještě dorazíme do nějakého města nebo něco, kde se to... wow, co to je hezký. To je nějaký jádro nebo něco. Jádro, to vypadá jak nějaký výtah pomalu, jak jdeme někam nahoru nebo co, ale asi ne. A kamera už nejde dál doprava, to je zajímavý. Oh wow. Tak to nebylo dobrý. Přehodil. Jednou to hodím do stropu, jednou to hodím do Afriky. OK. Dobrá. No, tady to šlo vybuchnout, OK. V pořádku. V pořádku, chápu. Chápu, chápu, chápu. Počkej, čím se to pouští? Pravím, že jo? OK. Aha, to je nějaká zpráva. Bobe, jak jsem zmínil, za dva dny tu bude inspekce. OK, za dva dny. Je ti jasný, že vlastně jako zebřeme, když se ty ventilace zastaví z nějakého důvodu. No. Dráty. Wires. Jestli to nebude potřeba k nějakému závěrečnému něčemu. To je zbytečný den sud tady. Na jednoho nůzáka.
Vezmeme sud sebou. OK. Jesus, tyhle ty nahoru, dolů. Počkej, já to tady položím. Tady, co tady je? Tady něco? Není tady vůbec nic. Není tady. Já si říkám, že tady v té tmě přehlídnu nějakou takovou tu polorozbitou stěnu, která mi umožní se někam probouchat. Co to je? Nezapomeň dát zámek na dveře. Vstup do skladu bude vyžadovat nějaký klíč od nynějška. No, propustku možná. Oh, jsme venku. Ha? Jsme venku. Wow. Počkat. Je jeden měsíc? Druhý měsíc. Jsem si docela jistý, že my na obloze máme jenom jeden. Takže co, takže nejsme na zemi? Náboje do pistole, výborně. Když to hodím, tak mě to zabije, co? Když to položím, tak to nezestřelím. Zkusíme to hodit. Ale měl jsem pravdu, zabilo mě to. Okay. To mě taky zabilo. Okay. Znovu. Začínám si říkat, že to není úplně vhodný moment to dávat sem. Co kdybych to dal sem? A oni možná šli sem. A já to pak... A to mi nepomůže. Oni by museli jít úplně do toho pravýho rohu. Všichni tři. To bych tady budu čekat jako bůh jak dlouho. A nebo bych... Ne, to nepůjde. Že bych to hodil na ty dva tam. To by šlo teoreticky, jako to tam hodit až do dálky. Kdyby šli úplně doleva. Hoši, pojďte. Wow, to mě zranilo ještě víc, ty kráso. Dobrý, tak to zkusíme takhle. A je. O bože. Prosím, rychle. OK. Tak. Uh-oh. Ah! Ne, vedle. To byla tak rychlá střela. Dobře, ani nestyčil vystřelit a naštěstí by to šlo. Šlo by to úplně někam jinam. Kamaráde, běž. No, šak, už. Tohle bude těžký trošku, když nemám zdraví. Tohle bude hodně těžký. Jak to uděláme? Jak to tady uděláme s tebou? Musíme rychle. Prostě rychle. Jak jinak. Haha. Výborně. Hadry nějaký. Kód. 3258. Nice. Co to je tohle? Liso, dostal jsem padáka. Jen píšu ti to jenom, abys věděla. Inspekce našla 54 prohřešku. Myslím, že ventilace nebyla jediný problém. Nebudu čekat na oficiální propuštění a odcházím, nebo odjíždím s prvním vlakem. Můžou jít všichni do pekla. No, počkej, to jsi ty, tenhle? Tam jsme byli, ok, dobrý. Hele, stanice, dobrý, tak to jsme prošli, tak to je easy peasy, tak to je v pohodě, tyjo. Fajn, 3258, že jo? 3258, nice, jedeme, bez lékárničky, snadný. Dokonce jsme získali nějaký náboje. Tak, máme klíč. Ten klíč možná byl tady k ničemu, co? Asi. Nebo ne, nebo... Ah, fuck, možná jsem něco prošvihl. Do prčic.
Co to je? Ty jsi úplně totál zraněný, co? Tak jo, pojď sem. A to je marný normálně ho neustále léčit, jako. Ty jsi na tom dobře, ale krvácíš. A ty jsi, vy jste všichni na tom docela dobře, jenom krvácíte. Cože? Co? Nic o tom nevím. Nelíbí se mi to. Tady by neměl být tunel. What? Možná jsme blbě odbočili. Odbočili kam? Je tu jenom jedna cesta. Tady dáme tohle do pořádku. Možná je to nějaká... Možná je to nějaký tajný vojenský bunkr. Slyšel jsem, že tam drží osadníky. Ne. No, mně to tak přijde. Tady nemůžou být žádný vojenský budovy. Je to tak blízko první návštěvní zóně. No, první zóně náš. Cože? Ty jsi mrtvej už? Ty už začínáš umírat, co? OK. Dobrá, tak ti dáme lékárničku ještě. Jestli to stihneme vůbec, ti to tam doručit. Vypadá to, že jsme stihli. To by taky potřebuji doktora. Ne, tady je jeden doktor. Falešný doktor. Má hlad trochu možná, díky nenájí za co, kámo. To krvácení je hrozný, ty bláho. Krvácející. Jídla máme docela dost, jídlo ti můžu dát. Možná některý jako si stejně vyplatí nechat zabít asi, že jo, umřít, nebo možná se třeba nevyplatí je léčit a držet naživu, protože prostě vám dají málo peněz nebo něčeho. A nevím, uvidíme. Tak jdeme do další zóny, co to bude. Jsme stále v tunelu, stále v podzemí, stále mám zaprasený monitor, protože jsem si ho neutřel mezi v rámci tady natáčení. OK, dobrá, jdeme, pistole, 6, 7, 13 nábojů. Oh, to je tunel a nikde nic. OK. Jesus, tady jsou lidi. What the fuck, obchod. Spares all. Jo, to je vše, co nám zůstalo. OK, Armande. Chápou to. Cože? Co? Zdravím. Znovu se setkáváme, jak jsem slíbil. What? Jak jsi sem dostal? Tohle místo je... To je kvůli tomu vlaku. Říkal jsem ti o něm. Chci se napít? Mám... Něco mi zbylo. Vlak. Měl by převážet krystal. Tak proč si ho teď nevezmeme? Ještě nemůžeme zasahovat. Je příliš brzy. What the fuck? Zapomněl jsem. Jsi ve službě. Cože jsou zač? Tenhle je chytrej. To na tom nic nemění, strojvůdce. Armande, radši se vrať do práce. Samozřejmě. Co to? Uzamknuto. Počkej, Armand jsem já jako, nebo? Já se jmenuji Armand? Jdu zpátky. Ale... Počkej, a co kód? A co? To vypadá jako, že to je obchod, že si tam můžu něco koupit. Co peníze? A tady je kód. OK. Dárek na rozloučenou. Stále máš čas. 7479. Na co?
Co mám? Čas? K čemu? Proč? Jaký čas? Já nevím. Co to bylo? OK. To se možná dozvíme ale v příští epizodě, protože pro dnešek je to všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry do Final Station a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.